Kam to jedu? Kam to? Dobrý den, hoši. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. Can't want a girl walk in the age. Kam to jedu? Shake it, shake it, shake it, shake it, shake that healthy butt. What the fuck? Shake it, shake it, shake it, shake it, shake that healthy butt. Jsem slyšel, že ti někdo rozbije letadlo, Kračas. Nech to ležet. Kračas, jsem slyšel, že uvidíš výbuch svého letadla. Jo, já slyšel něco, jiného. Já jsem se omyl v jednou co čtyřkou trochu na ten Ty debile. Děláš? Proč? Proč jsi to udělal? Proč to udělal? Poletíme zas na Mount Chiliad? Nasedej, kurva. Kurva, já sedám. Poletíme, musíme padákem na vláček. Parákem na vláček. Počkej, já to zvlášek v lobě, promiň. Já chci McLean. Jedeme na McWheel. Do pít. Já nevím, já to mačkám v lobě. Já se vrátím. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake that healthy butt.